Nazdar buškrafťáci, já jsem Deflektor a vítám vás na svém YouTube kanále o přírodě. Dneska si něco povíme o jednom survival noži a tím je survival nůž od firmy PAK s označením Selkirk. Tak a co o tomto nožíku? Mně osobně se teda tento nožík hrozně moc líbí. Opravdu nádherně vydařený nožík. Jak vzhledově, tak i zpracováním. A nějaké ty technicko-taktické data. Takže celková délka nožíku je 24 cm. Je to půl na půl rukojeť čepel, takže 12-12. Zhruba jo. Nějaká možná setina milimetru. Tam rozdíl bude. Ale je to brané jako 12x12. Tloušťka té čepele, která je teda mimochodem nádherně zúžená, nádherně vybraná, je nějakých 3,5 mm, což perfektně postačuje. Co se týká druhu oceli, tak na ten nožík je použitá ocel 420 HC Neres. Je to teda vysoce uhlíková ocel, která, jak se říká, nebo jak se o ní píše, není až tak kvalitní, nebo neměla být až tak kvalitní. Nicméně, je to pořád braný jako survival nůž, u kterého já bych měl takový požadavek, aby se dal brousit v podstatě kdekoliv v lese, v přírodě. Aniž bychom potřebovali nějaké speciální pilničky na to, nebo nějaké brousky, nebo tak něco. Takže každopádně ten nožík jde nabrousit nějakou břidlicí, jo, nebo si na kousek nějakého dřeva dát nějaký jíl, nabrousit to o něho. Jo. Je to teda už trošku prasárna, ale pokud bychom neměli nic jiného a potřebovali bychom to, tak ho tím nabrousíme. Případně ho můžeme obtáhnout na nějaké kůži. A já mám zkušenost s ním, že to ostří opravdu dobře drží. I když je to teda, jak říkám, jenom ta 4020 HC. Píše se teda o ní, že je měkčí, ale měla být odolnější. Tak nevím, co tím mysleli. Jinak, nahoře, na hřbetu, jsou takové vroubky, které u některých nožů bývají docela ostré, že to při řezání, když zaberete, tlačí, ale u tady tohoto je to jako příjemné docela. Jo, není to nic hrozného a dá se s tím i dlouhodobě zpracovat. Co se týká teda celkového zpracování, tak na to, že je to vyráběno v Číně firmou BAK, tak opravdu všechno je krásně slícované, všechno nádherně drží. Jo, střenka je přidělaná imbusama a vzadu je takové kladívko. Jo, jde vidět, jak to uvidíte. Je tam taková paučinka vyznačená, že by se s tím dali zatloukat nějaké hřebíky případně. Jinak ten nožík je vlastně protažený přes celou délku, takže zas, kdybyste byli někde v přírodě, něco se vám stalo s tou střenkou, tak v podstatě můžete řezat pořád, případně se to obalí nějakým kusem nějaké látky nebo něčeho, kůže a můžete pracovat dál. Což nože, které mají jenom trn vevnitř, tak u těch je to trošku horší. Nicméně i s nima se dá potom dál ještě něco dělat. Střenka je vyrobená z mikarty, taková hnědočerná, moc hezky udělaná. Vypadá trošku jako imitace dřeva. Jsou na tom udělané takové zářezy, jak nahoře, tak i dole. A vůbec ničemu nevadí, nádherně se to drží v ruce, ten nožík. Co se týká ještě čepele, tak ta je vlastně krásně zbroušená od těch 3,5 mm v podstatě až skoro nule. Skoro až k nule. Je tam teda taková malá fazetka, která ale vůbec ničemu nevadí a opravdu pěkně se s tím řeže. Tvrdost toho nožíku, té čepele, je nějakých 58 udávaných, což není málo a jak říkám, postačuje to v podstatě na cokoliv. A váha celkového nožíku je 220 gramů plus pouzdro.
No, a tím se dostáváme k pouzdru. Pouzdro je vyrobeno z mikarty. Já ho mám teda ovázané parakordem. Nicméně, zezadu úchyt na opasek, který se dá jak v horizontální, tak ve vertikální poloze nosit na opasku. Dá se suprově připevnit na batoh, jo? Když si to dáte někde na ten popruh, to je bombasticky. Viděl jsem u starších verzí, myslím, že to byly starší verze, tady je na to, když máte nožík po vzře, že si můžete zapřít palec a vytáhnete ho. Jo, ale ty starší verze tady ten nález takový nemají. Jo, takže, ale vesměs už jsem to viděl všude jenom s tím nálezem, jenom pár videí, třeba od pana Matějky. Ten to tam neměl a už se mu to vytahovalo, kde to vidět na tom videu. Tak, na pouzdře je standardně dodávaný ještě fire steel, který se potočí a může se vytáhnout. Jo, dá se zesunout i ze spodu. Můžete ho nosit jakkoliv. A na tom fire steelu ta rukojeť, to držátko, je píšťalka udělaná. A docela i píská. Tak, fire steel vrátíme. Jinak ten fire steel se z toho dá udělat. Jo, tady jsou takové matky a ty se dají odšrubovat a případně ho vytáhnout. A já taky používám fire steel jiný. Takže tady ho mám spíš jakoby tak na okrasu. A kvůli té pišťalce, kdybych se ztratil. Jinak to Kydexové pouzdro je fakt hezky zpracované celkově. Dobře tam ten nožík drží, jo, nevypadne, nějak nehrká. Úplně bombasticky řešené. Tak. Dost bylo kecání o nožíku jako takovém. A vrhneme se na řezání, na což se všichni určitě těšíte. Tak a jdeme řezat. První, co zkusíme, tak je smrk. Syrový smrk. Taková větvička, tak uvidíme, jak to do toho půjde. Jo, zapřeme si o to vroubkování. Krásně jde do řezu. Jo, ta fazetka, tam aspoň něčemu je. Tak, super, syrové, smrkové dřevo, jde to do něj pěkně. Teď vyzkoušíme suché smrkové dřevo. Vybereme si nějakou tu hezčí stranu. Jo, pěkně, velké kusy to uřezává. Úplně super. Jinak pro některé zvlášť, ano, nůž řeže. Řeže v podstatě skoro každý nůž. Nicméně ne každý, respektive ne každé ostří, záleží podle toho, jak je udělané, tak jde jinak do suchého dřeva, jinak do měkkého dřeva, jinak do tvrdého dřeva, jo? Tak proto vám to všechno ukazuju. To je jenom pro některé. No a vezmeme si zástupce tvrdého dřeva a vyzkoušíme, jak to jde do něho. Jinak toto je z dubu. A ještě k tomu je to teda suchý dub. Takže o to tvrdší. Jo, úplně bomba. Krásně, velké kusy odřezává. Perfektní. A můžeme si udělat kolík na upíry. Tak, to by bylo k řezání
jednotlivých špalíčků nebo větviček a když jsme v tom, tak si vyzkoušíme něco rozštípnout. Tak mám tady takový kus špalíku. Vezmeme baka a vyzkoušíme, jak to půjde. Tak, jak vidíte, naprostá pohodička. Jo, máme krásně rozštíplé. Ještě zkusíme trochu. Tak. No, jako nic. Tak. A teď si zkusíme udělat nějaké hoblinky, jestli by nám šlo vyrobit chlupaté dřívko. Takže myslím, že s chlupatým dřívkem není vůbec žádný problém. Tak a v neposlední řadě si zkusíme udělat pár iskřiček z Fire Steelu, aby jsme viděli, jak jsou na tom hrany, na tom noži a jestli to vůbec jde. Tak. Tak jak vidíte, jde to opravdu moc hezky. Jinak, já používám moc široký Fire Steel, moc velký a standardně, pokud máte nějaký menší, se používá tady ten výběžek. Jo, ale já ho mám moc veliký, tak si mi to tam nevleze. Ale jak říkám, i ten hřbet krásně háže iskry. No, a to by v podstatě bylo o tomto nožíku všechno. Zhrnutí. Super survival nůž, který se dá ostřit v podstatě kdekoliv v přírodě díky materiálu čepele. Opravdu hezky vypadá, hezké zpracování, žádné vůle tam nejsou, hezky zpracované pouzdro, které se dá nosit, jak vás je napadne, různýma způsobama, k tomu Fire Steel, opravdu perfektní na různé kulinářské speciality, když děláte na řezání, ořezávání dřeva, špalíku, štípání, nějaké menší, opravdu všestranný nožík a opravdu právem si zaslouží označení survival nůž. Takže to byl nožík od firmy Buck, Selkirk a to by bylo pro dnes všechno. Děkuji vám za sledování tohoto videa, doufám, že se vám video líbilo a já se budu těšit opět příště zase u dalšího videa. Čau!